Vážený pane místopředsedo, ministři, dámy a pánové, já vás překvapím, já se na to podívám z jiného úhlu pohledu. Upřímně, pro mě úsloví politický náměstek není sprosté slovo. Co mě tady v tomhle případě vadí, je můj oblíbený dvojí metr. Protože buď jsem v politice a politický náměstek mi nevadí, ať už jsem v koalici nebo v opozici, anebo mi principiálně vadí. Ale to, co já tady zažívám, a teď se obracím na kolegy Piráty, které tady vidím, jednu poslankyni, vítám vás, tak mě vadí, oni kandidovali, oni šli do politiky s tím, že politický náměstek je sprosté slovo, že je třeba všechno odpolitizovat. A najednou jsou političtí náměstci v pohodě. To mě vadí. Mě vadí ten rozdíl, jak se chovám, když jsem v opozici a když jsem v koalici. Já tady upřímně říkám, a to jsem, proto jsem říkal, že vás překvapím, že pro mě politický náměstek není sprosté slovo automaticky, ale konzistentně vždycky. A ne, že to budu měnit jedno volební období od druhého. Takže bych se chtěl přítomných pirátských poslanců zeptat, kde došlo k té změně. Že říkali, odpolitizujeme to. Od komunální sféry až po tu celostátní. Já si to pamatuju v Praze. A všude je to jinak. V Praze jste říkali, že na všechno budete dělat výběrová řízení, představenstvo, dozorčí rady a podobně. A výsledek je, že všude jsou zástupci Pirátů a podle mě rekord je teďka na Praze 5, kde z 6 zastupitelů je všech 6 uvolněných. Takže vy jste se tam jakoby rozdali. Všechny ty pozice, všichni zvolení zastupitelé jsou uvolnění, jsou placení. A pokud jde o tu celostátní úroveň, tak jste kandidovali s tím, že politický náměstek je sprosté slovo, že to odpolitizujete. A teď se ptejme, kolik mají Piráti náměstků. Já se s vámi vsadím, že máte víc náměstků, než kolik máte poslanců. No a tím bych asi tak mohl skončit, protože mě by docela zajímala ta odpověď. Prostě buď ty principiální postoje hájím, ať jsem v koalici nebo v opozici, a nebo je vždycky měním podle toho, kde v té chvíli sedím, nebo na jaké straně stojím. Takže tohle to mě principiálně v tomhle tom vadí. Já bych teďka tady chtěl vidět ty bojovníky z té pirátské strany, jak bojují proti těm politickým náměstkům. Ale já je tady samozřejmě neuvidím, protože oni sami na těch ministerstvech jsou. A znovu připomínám, aby to nezapadlo, to nejsou odborníci, ty piráti na těch ministerstvech. Proč? No, protože prapůvodně oni kandidovali do poslanecké sněmovny, takže se s nimi počítalo jako s poslanci. Takže to, že se stali náměstky, je jenom dílem vlastně náhody, že je přeskočili kolegové ze STANu. Takže takhle to je reálný stav a proto se stali náměstci. To znamená, oni jsou typický političtí náměstci. Jak říkám, znovu to ukončuju. Pro mě to sprosté slovo nebylo, není ani teď, v tom se třeba liším od některých svých kolegů, ale vadí mi ta změna názoru, jsem rád, že jsem přišel zrovna Jakub Michálek, vadí mi ta změna názoru u pirátské strany, u které to jednou vadí natolik, že to je pro ně důvod vlastně vstupu do politiky. To byla ta mantra největší. Že jo? Odpolitizování, výběrová řízení, odborníci. Já si pamatuju, jak jsme se s Jakubem Michálkem i hádali na zastupitelstvu, že v zásadě, když politik někde je v dozorčí radě, no tak už to samo o sobě je špatně. A já jsem si ho tenkrát ptal, on si to určitě bude pamatovat. Politik, člověk v politice znamená, že ztratil svou odbornost. To přece takhle není. Já si cením celou řadu všech kolegů napříč pro jejich odbornost. To přece neznamená, že člověk ztratí tu odbornost. Ale tenkrát jsme se bavili na této úrovni, že vlastně politik ztrácí to, že je nějak expert v nějakém oboru a že vlastně vůbec v těch některých pozicích by neměl být. To byla pozice, autentická pozice pirátské strany. A najednou je to o 180 stupňů někde jinde. Takže dámy a pánové, mě tam vadí tento moment, tahleta disproporce, tato změna názoru a tento dvojí metr. Děkuji za pozornost.